Pod komisi místní samosprávy Pouchov v Jekoše patří poměrně velká územní část města. My jsme tady v podstatě dvě oblasti, je to Pouchov v Jekoše, komise spadá na obě tyhle části, takže Pouchov by se dalo říct začíná někde v první části skladištní oblasti, pokračuje až k Piletickému potoku, po úroveň vlastně Gumovky, k oblasti Kaldisu a podél řeky vlastně až k úrovni Správčickému rybníku, letišti a Ruseku. V této části města bydlí kolem 4,5 tisíce obyvatel. Komise místní samosprávy se intenzivně zabývá dopravou. Naše část Pouchova a Věkoš je velice zatížena průmyslovou částí, případně komerční částí a s tím je právě spjatý ta vyšší doprava. Komunikace, které tuto část obsluhují, tak právě jdou komplet přes naši oblast, tudíž vlastně jsme zatíženi hlavně tou kamionovou dopravou, která směřuje do těchto částí. Takže to je z pohledu dopravy. Máme tady dvě hlavní tepny, Pouchovská ulice, potažmo Velká, a potom tam máme ulici Jana Černého. V obě tyto ulice jsou v prioritách naší komise a snažíme se ji řešit tak, aby došlo ke sklidnění, zkvalitnění, vlastně co se týče povrchu, a vůbec celkově bezpečnosti a řízení. Ideálním stavem pro sklidnění dopravy by podle předsedy komise místní samosprávy byla náhrada jinou komunikací. V tento moment je v jednání právě severní tangenta, která má vytvořit tuto spojku a má nahradit Pouchovskou a Jana Černého jako tou transitní silnicí směřující do těchto oblastí. Komise místní samosprávy má velkou radost z toho, že se v uplynulém období podařilo realizovat výstavbu nové sokolovny, která je centrem sportovního vyžití. Máme novou sokolovnu, která zajišťuje tady řekněme takovýto sportovní využití pro naši oblast, kde vlastně veřejnost si může klidně pronajmout, může si jít zahrát jakýkoliv sport, který tato sokolovna nabízí. Máme tady hřiště. A celkově i komise se tady podílí na tom, aby jsme třeba měli i nějaký rozvojový kroužky. V tento rok jsme měli dva semináře, jeden byl o zdraví výživě a druhý na téma první pomoci. Komise také řeší otázku bezpečnosti v dané lokalitě. Samozřejmě jsou tady faktory, které nás trápí, jak už jsem zmiňoval, tak samozřejmě je to vyšší doprava. Potom nás tady trošičku trápí vlastně otázka bezpečnosti. Jo, pocitu bezpečnosti v naší lokalitě máme dva azylové domy, a ve spojení s těmito azylovými domy vzniká vlastně i větší koncentrace sociálně slabších lidí, kteří se tady u nás pohybují a někteří lidi to vnímají negativně, samozřejmě to je prostě s tím spojený, ale samozřejmě vzniká tam i takovej ten pocit nebezpečí, jo, takovej ten vnímaný v těch očích těch lidí, takže jsme teď v jednání s městem a snažíme se tady ty situace řešit a najít nějaké řešení, jak vlastně tady tu koncentraci těchto lidí v naší oblasti zmínit nebo eliminovat. Na tomto území leží také hradecké letiště. Komise místní samosprávy úzce spolupracuje se všemi subjekty a organizacemi, které na letišti fungují, a městu předává také svoje podněty, jak by mohl rozvoj letiště probíhat.